The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. Ahoj, vítejte u silvestrovsko-novoročního vlogu. Já jsem tenhle vlog natáčela i loni, náš Silvestr. A bylo to strašně krásný, byli jsme na chalupě, byli jsme na procházce, pak jsme grilovali. Akorát, že letos má Zdenda službu, takže my jsme se rozhodli s Áďou vrátit se s ním domů, protože původně jsem měla v plánu zůstat na chalupě třeba ještě 14 dnů. Ale to počasí tam je nic moc, je to taková bažina. A byli bychom tam zase celou dobu s Áďou a s Bodunem sami, takže jsme se nakonec rozhodli jet zpátky domů. Ale dneska Zdenda má službu, takže i tak budeme s Áďou sami. Takže já tenhle vlog nechám na dva dny, a to Silvestr a Nový rok, protože většina toho občerstvení, co budu dělat, tak bude na zítřek, až se Zdenda vrátí z práce. Dneska akorát mám v plánu začít vařit uzený vývar, protože chci dělat uzenou polívku s drožďovejma knedlíčkama. No zítra samozřejmě bude čočka, taky chci dělat chlebíčky, budu péct veky a zbyl nám nějaký bramborový salát ještě a takový nějaký sejry, šunky a tak. Takže udělám nějaký chlebíčky, bude to takový trošku retro s chlebíčkama, ale aspoň se sní takhle ty zbytky. Takže dneska je Silvestr, my jdem s Áďou odpoledne se podívat dědovi a potom musíme být, tak jako třeba bych řekla, do 8 doma, než začne ten největší brajgl, protože co si budeme povídat, teď je dopoledne, byli jsme s Brunďou venku a už teď se odpalují dělobuchy. Takže jsem na to zvědavá na večerno a Bruno, říkám, se toho strašně bojí. Takže já tady pustím nějakou nahlas asi hudbu. Zabedníme se, já si vezmu pyžamo a budu mít takovou duchocovskou party doma. Já jdu teda postavit na ten vývar, budu dělat uzenou polívku z žeber nakonec. Já jsem chtěla dělat z ocásku, jak jsem zvyklá, ale prostě v celé Praze jsou ocásky nedostatkový zboží, nemá vůbec nikdo ani takový ty rohlíky, košíky a to. Řeznictví všude vyprodáno. Takže nejspíš asi v celé Praze bude nějaká uzená polívka na Nový rok. Takže já si jdu vzít ty žebra a jdu na to. Jediné, co jsem sehnala, tak bylo v Tesku tady těch asi 600 gramů žeber, tak jsem k tomu ještě vzala uzenou kýtu a uvařím to společně, protože já chci hlavně, aby v té polívce pak bylo nějaký maso a na těch žebrech skoro vůbec nic není. No a pak tady mám z Vánoc spousta zbylý zeleniny, kterou tam určitě budu přidávat, takže tam dám mrkev, cibuli, česnek, mám tady hřapíka, tady celer, petržel a normální celer a určitě tam dám bobkový list, nový koření, petržel, takovou tu klasiku. Já tady mám připravený všechno, co budu dávat do toho vývaru. A mám tady ty žebra. Dobrý teda je, že ku podivu to vypadá. Minule jsem kupovala žebra, vůbec na tom nebylo maso. Tady vypadá, že něco je. A tady mám teda tu kýtu a já si takhle vždycky ochutnám. Kvůli tomu, abych věděla, jak mám teda, jestli mám ten vývar vůbec solid nebo ne. A já jsem vždycky zvyklá teda trošku osolit vývar na začátku. A třeba ty žebra nejsou slaný vůbec skoro. A ta kýta, ta jako je slanější, ale přesolená není. Takže jen tak jemně to ještě osolím. I'm walking down the street on clouds instead of the concrete. I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day. No matter what anyone does or say, I smile at fools. No, I don't care 'cause I am on my way. Up and I won't stop. I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna ride. Tak teď by mě zajímalo, když jsem to tam skládala všechno, kdo z vás si řekl, že jsem tam toho dala moc, protože já jsem si to teda řekla, že jsem to asi trošku jako přehnala ze vším a že tahle polívka roztrhne náš divotvorný hrnec, ale aspoň bude mít sílu pořádnou. Bumbo mambo. Bumbo nambo. Nambo. Bumbo nambo. Ahoj. Mami nami. Pár hezky, viď? Máme. Tak já vám to takhle rozdělím. Rozdělím. Tak smudlí tam je. Ještě maso. No samozřejmě ještě maso. Čekaj. Teď já se nastříhám, Áďo, ne? Hm. Je to hodně dlouhý. A tě máš kratší. Zeleninku? Okurky? Oříšky dám asi jenom sobě. Oříšky sobě. Maso? Jo. Dobrý. Dobrý? Hm. Vypadá to dobře, co? Vypadá to. Ještě tam dáme jakou tu omáčku na to. No.
Dobrý, jo. Už nejhat. Jo. Mám můj pozok. Počkej, to je taková rybí omáčka? Rybí polážka. Rybí polážka. Jak je tam těž taky, jo? Dobrý. Dobrý, jo. Tak co, jaký je první bumbonambo v životě? Dobrý. Dobrý. Je to lepší než kolínka? Hmm. Fakt? Hmm. Tak si to někdy uvaříme. Dobře. Chutná to dobře? Hmm. Hajs. Není to hajs. Aďo, bumbonambo nikdy není hajs. Tak, my už máme, kolik je? Je 5 a my za chvilku půjdeme k taťkovi, akorát, že prostě venku už se střílí, i když dneska to mělo být asi neúplně zakázaný, ale spíš nedoporučený. Budu koupelně. Budu neskovaný v koupelně a tam se klepe chudák. Tak jsem zvědavá, musím ho stejnak vyvenčit. Myšelku. Tak já už tady mám připravený všechny ingredience na drožďový knedlíčky. Takže tady vidíte máslo, cibuli, vajíčko, droždí, česnek, majoránku, petržel, pepř a vzadu je sůl a strouhanka. A já začnu tím, že si najemno nakrájím cibuli, tu orestuju na másle, přidám 3 kostky droždí a nechám je rozpustit. Ještě je krátce orestuju a tuhle směs potom nechám vychladnout. Když mi směs vychladne, tak do ní vmíchám vajíčko, prolisuju česnek a přidám bylinky, sůl, pepř a strouhanku. I'm walking down the street on clouds instead of the concrete. I'm dancing through. Everything's about to come my way. Jak jste viděli, já jsem si udělala do růžova na másle. Cibulku najemno nakrájenou, potom jsem přidala droždí rozdrobený, který jsem nechala rozpustit, nebo ono se prvně rozpustí. A když ho ještě budete krátce restovat, tak zase začne takhle houstnout. A tady ten krok je důležitý, jsem slyšela, že, ale zní to logicky, že vlastně se tím zahřátím to droždí deaktivuje a potom nebudou, když budete ty knedlíčky pak vařit, tak vám nebudou kynout, rozpouštět se a tak. Takže teď já tu směs nechám vychladit a pak budu pokračovat. No matter what anyone does or say, I smile at fools. No, I don't care, 'cause I am on my way up and I won't stop, I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop, it is my time. Mm-hmm. 'Cause I know what it's like to be broke. I know what it's like when nothing goes your way. So I'm gonna let myself enjoy the fruit from this lucky day. Yeah, I am on my way. Tak a já už tady mám připravený ingredience na vaření čočky. Nejradši používám tady tu francouzskou zelenou čočku. Můžete klidně i tu černou, tu belugu. Já je mám ráda, protože se nerozváří. Ale na druhou stranu, prostě pokud to chcete zkusit, nechcete kupovat zelenou čočku, máte třeba doma takovou tu klasickou hnědou, hnědá se myslím jmenuje, taková ta úplně klasická čočka, tak to můžete zkusit i s ní. No a já ji uvařím asi tak přibližně 20 minut, ji budu vařit v lehce osolené vodě a přidám tam saturejku a bobkovej list. Mezitím, co se mi bude vařit čočka, tak si nakrájím malou cibulku. Když se vám bude zdát, že tady těch věcí mám málo nebo menší množství, tak já mám na blogu recept na 4 porce a dneska teda budu dělat jenom 2 porce, protože ještě budeme mít tu polívku, takže nám to i s Áďou a se Zdendou bude stačit určitě ty 2 porce. Takže nakrájím si tu cibulku a já bych ji opět nasádla, ale zjistila jsem, že nemám sádlo, takže použiju zbytek ghee. No a opeču si pěkně do hněda, potom ji zapráším trošku mouky a zaleju ji vývarem. Důležitý je udělat tu cibulku pěkně do hněda a pak, když to zaprášíte moukou, tak to ještě taky opět hezky do hněda a vznikne tmavá jížka, protože je to lepší a i to líp vypadá, když je potom ta
čočka v té tmavé omáčce, než když je to v takový ty světlý moučný. Takže takhle začneme, potom to teda zaleju vývarem a 20 minut to budu vařit, až se pěkně ta mouka provaří. Já mám teda solený vývar, takže potom přidám už jenom česnek, opepřím a přidám ocet. Já teda ochucuju nejradši tady tím bzeneckým klasickým octem. Nepoužívám žádný vinej nebo jablečnej, ale zase podle vlastní chuti můžete použít. Já mám, říkám, nejradši tady ten klasický 8%. No a úplně na závěr tam přidám majoránku sušenou a vmíchám tu vařenou čočku. A vždycky to jíme se ztraceným vejcem. Tak tady máme už náš vývar uzený s knedlíčkama. Já jsem tam nakonec dala jenom kousek té kýty. A jinak je tam obraný to maso z žeber. Tu kejtu si ještě nechám, udělám z toho třeba nějaký těstoviny zapečený nebo něco. Takže takhle to vypadá a je to strašně dobrý. Takže tady mám po 20 minutách hotovou omáčku na čočku. Ještě jsem tam přidala prolisovaný česnek, to jsem neukazovala. A teď už do toho jenom vmícháme čočku. A já jdu na ty veky. Tady si připravím množství na dvě veky. Já si radši peču domácí veky a je to z toho důvodu, že za prvý nám chutnají, za druhý já je dělám jako tenčí, takže ty chlebíčky z nich jsou malinký a mám to radši než nějaký dřevorubecký obrovský chlebíčky, takže proto i si peču domácí veku a nic na tom není. Budete na to potřebovat 0,5 kg hladký mouky, 5 gramů krupicového cukru, 10 gramů soli, 15 gramů čerstvého droždí, 20 gramů rostlinného oleje a 225 gramů vlažné vody. A z toho si vypracujeme těsto, tak jdem na to. I'm walking down the street on clouds instead of the concrete. I'm dancing through. Everything's about to come. Takže teďka jsem si hotový těsto rozdělila takhle na dva bochánky a nechám ho 3/4 hodiny kynout. Jinak už se mě dvakrát někdo ptal tady na ty misky, co to je zač, že jste mysleli, že to jsou nějaký jako misky na kynutí, ale jsou to prostě jenom obyčejný skleněný misky. A kupovali jsme si je ze Zdendou v IKEA, když jsme spolu začali chodit. Takže ty misky jsou přes 20 let starý a musím zaklepat, že jich máme furt 6. Je to asi jediná věc, kterou jsme ještě nerozflákali za tu dobu ani jednu. A já to takhle prostě používám, abych tam nemusela na to plejtvat folii. Takže si to zakryju, můžete použít talířek, to je jedno. Tak tady máme pěkně vykynutý dvě veky. Já si teď postříkám vodou studenou a dáme péct. Tak akorát vyndaný, teď jsem je jenom postříkala studenou vodou ještě. To jsem nenatáčela, na to mám malou rukou a jdu je nechat vychladit na balkon. Tak veka už se chladí na balkoně, já tady mám připravený věci, kterým to budu zdobit. Mám tady citron nakrájený bez té kůry, protože já stejně to vždycky, když je to na chlebíčkách, tak sice s kůrou je to hezčí, ale já to stejně vždycky okusuju. Tady je červená cibule, niva,
hermelín, kyselý vokurky, normální vokurky, rajčata. Dál tady mám šunku, lososa. Drops. Now that you got me started, I just